Dobrý den u DVTV s Tomášem Halíkem o prezidentské kandidatuře. Po té reakci Klausově jsem si říkal, kdybych tohle zlého ducha měl vyvolávat z politického záhrobí, tak to bych si asi nevzal na svědomí. Má česká vláda jasno, koho by chtěla mít v čele unijní diplomacie? Tady je krásně vidět, jak vlastně na evropské otázky se v České republice opět se ignorují nebo se na ně trochu kašle. A nakonec mimořádný nález na pražském Vyšehradě. My známe z Vyšehradu asi 20% nebo 15%. Představte si, 85% plochy nebyla prozkoumáno.